Bruselské schody, příští zastávka pod Karlovem. Takže dneska máme z natáčení takovej vlog s tramvajem. Co si svůj to přečet v tramvaji? Metro. My totiž jdeme z natáčení už jako komiksových novin, ty děláme pro vás, jo? To není jako pro nás, jako že bychom to dělali rádi. Je to dřina, je to práce. Já jsem upřímně jako docela v depresi a trošku vyhořelej z toho už. Nějaký rousy nejsou tady. Je tady Dan Rouza, tam vzadu sedí. Protože opravdu na tom krvekonu byl mezi náma, když jsme u toho. Už nás tlačí čas, máme 0 minut. Poslední slova. Poslední slova. MJ. Jsi viděl nového Spidermana? Neviděl, já teprve jdu domů. On už home komil. Je tam MJ. Já nevím. Jirko, je tam MJ? Jirka to viděl. Jirka psal na Facebooku, Jirka Pavlovský teda. On totiž nedělá opičky, ty teda taky viděl. Viděl, a prý to není válka úplně. Něco jako civilní válka. Taky nebyla válka. To je smutný. Halí jsme. Máme dalších 5 minut. Slávy. Sexu. V tramvaji. Dáme nějakou novinku? Komiksovou? Nebo jinou? Českou komiksovou novinku nějakou? Jo, českou, ano. Co jsi četl? Ondra, co jsi četl? Já jsem naposled četl, člověče, Assassin's Creed. Jo, to jsem mi vydal dneska na DK. Jo, líbila se ti? Jako včet, no. Jako, mně se líbila, ale nejsem si jistý, že se bude líbit Jirkovi. To taky nevím. Ale když jsme u toho Spidermana, tak třeba MJ si myslí něco jiného. Ale ten hra není tak špatná. Ten komiks je horší. Je horší dokonce než komiks Zaklíneč a ten je fakt špatný. Tam je docela špatný, že to ani není tak jako po té hře. Tam je nějaká holka, co tam běhá. V tom Creedu. Ale to je i v tom Zaklínačovi. Člověče, já jsem dlouho přemýšlel nad tím, jako, co se mi tak autor snažil říct a pak... Co? Ale na to je dobrý Honza, ten ti vždycky řekne, co tím autor chtěl říct a podobně. Co tam bliká? Já mám paměťovku, 2 minuty, dobrý, tak v pohodě. Nerozumím. Ono se to snaží říct, jako, že ten komiks není tak dobrý, ale když už jako je to Creed, tak možná Apollo. Ten je lepší. Je tam box? Když umřel, tak umřel. Jo. Každopádně, teďka už ten Spider-Man, když jsme už u toho Homecomingu a u těch MJ. Můžeme udělat jiný coming, jako... Coming out? Jo, vlastně tady není Honza, pardon. Ale tady Jakub, on něco s těma koňskýma špérama se dneska viděl na YouTube. To je dobrý coming. Že Kuba má rád, no to je jedno, to nebudeme řešit teďka, co má rád za péra Kuba. Ale právě, že vyšel ten Spider-Man, ten rodinné hodnoty, rodinné něco, ten od Del Ota, což je jediný od Del Ota, co potřebujete a rozhodně ne nějaký hřbet blbých úchylných knížeček, který má on. Jo, to je pravda, no. To má aspoň nějakou hodnotu, tohle. Co teď myslíš, ale jestli ty knížečky nebo... Ukážáčka. Já si myslel, jako, že ten Spider-Man bude mít hodnotu. Jo, duševní. Rodinou, taky. Ale hlavně jsem vám vlastně si vzpomněl. A to vlastně, jestli tohleto video dáme na YouTube, nebo na jiné streamované média, tak časem možná pro vás uděláme nějaké soutěže, právě že o tyhle ty úplně kurevské komiksy. Ultimátní komiksové komplety. Jo, už jsem myslel, že o rodinu budeš soutěžit. No to nás nechám. V pořádku. Ne, to dám někomu za odměnu, nějakému recenzentovi. Aby se všichni nebudeme čas sobě. Tak jo. Já jsem největší level, protože mám resty 7 komiksů ještě. Já 4. Klik jsem ještě nenapsal. Klik mi tam visí. To asi natočím nějaký, nebo stáhnu video z RedTube a jednu tam. Dreda teďka mám odepsanýho. Myši. Deadpoola. Béprt. Batmana.
Máš Bitcoina? To jsem vlastně hodil, no. Běž, Černou, temnou. černou, temnou, jakou. Černý bylo kladivo, to nevíš. A pak tam ještě něco mám. No, máme toho prostě pro vás spoustu. No. Ale to je na Geeky, to není na komiksových novinách teda. Ani u Kundena, ani u Valomeho. Ale Valome taky chystá nový video, jsem slyšel. Jo. A nejen Dika. On totiž Valome má peníze, že může jít na dovolenou. Toho Dika stejně vytáhne. My nemůžeme, my nemáme peníze. Protože, jak jsme řekli, musíte nás víc odebírat a klikat na reklamy. My z toho máme peníze, aby jsme si mohli koupit něco k jídlu. Já ne. Nejenom pivo. I on by měl, kdybyste dostlikali. První mám já, pak Honza, pak dostanou i zbytek oni. Jako, nechceme jako říkat, že by se nám měli platit třeba techniku za 20 000 nebo víc, To by mohli. ale můžete. Já vám pošlu PayPal svůj osobní, který udělám transparentní pro moje kolegy Ano. z komiksových novin, aby viděli, co mi posíláte. No stejně bude to šmalit. Já nebudu lhát, já si za to koupím i komiksy. A těch vám potom budu psát, vyprávět a třeba se s nimi i fotit.